demonstraci výbuchu sopky budete potřebovat potravinářské barvivo, jedlou sodu, kyselinu octovou, dvě kádinky, vodu a model sopky. Nejdříve nasypeme jedlou sodu do modelu sopky, potom smícháme barvivo potravinářské s vodou a přidáme k tomu jar. Potom nalejeme kyselinu octovou do kádinky. Obě tekutiny nalejeme do modelu sopky a pozorujeme, co se bude dít. Jedlá soda, tedy hydrogen uhličitan sodný, reaguje s kyselinou octovou. Vytváří se oxid uhličitý, který napění ten saponát. A to všechno potom uniká ven ze sopky. Další pokus, který si ukážeme, bude výbuch sopky pomocí dichromanu amonného. K tady tomu pokusu budete potřebovat zapalovač, lžičku, kahan, dichroman amonný, laboratorní stojan, mřížku a sopku se zabudovanou skumavkou. Do modelu sopky přidáme asi 3 lžičky dichromanu amonného. Dichroman zapálíme hořící špejlí. Pozorujeme potom výbuch sopky. Při něm dochází k tepelnému rozkladu dichromanu amonného na oxid chromitý, což je exotermická reakce. Vzniká při ní ještě dusík a voda. A oranžový dichroman se změní na tmavě zelený oxid chromitý. Následující pokus demonstruje to, že z aktivních sopek mohou unikat různé druhy plynů a kouře. Co k němu budete potřebovat? Kyselinu dusičnou 65%, zinek, ochranné rukavice a pipetu. Do pipety nabereme asi 4 ml kyseliny dusičné a přidáme 1 granulku zinku. Pozorujeme reakci, tedy žlutý kouř, který vychází ze sopky. A jak to vypadá, když vybuchne sopka na mořském dně? K pokusu budete potřebovat laboratorní stojan se síťkou, kahán, zapalovač, vosk, písek, kádinku prázdnou a olej. Do kádinky vložíte vosk a přisypete písek tak, aby byl vosk celý pokrytý. Přelejete olej skoro až po okraji. A dáte to na síťku na laboratorní stojan. Zapálíte kahán, který dáte pod síťku a čekáte docela dlouho, asi takových 10 minut, než co se ten vosk roztaví. Pak pozorujete, jak roztavený vosk, který připomíná magma, se dostává na zemský povrch přes ten písek do oceánu, tedy do toho oleje. Ještě jeden pokus na podmořskou sopku lze udělat. Budete k němu potřebovat potravinářské barvivo, šumivou tabletu, například vitamin C, olej, písek, kádinku s vodou. A v našem případě tam jsou 2 litosferické desky. Potravinářské barvivo smícháme s vodou. Nalijeme ho na vrstvu písku do kádinky a přelijeme tam olej. No a potom vhodíme šumivou tabletu do toho oleje a pozorujeme reakci, to znamená výbuch podmořské sopky.